krásně u dalšího Minecraftu. Ano, dneska je další svět, nebo je další domy. No a teda, do vině. Zase, je lovina, je koci nic, takže to mají dva domy, které jsem postavil, tady jsem už stavil, je v noci. A je to můj dům. Odejde. Můj dům. A vidím, že se to fungujou. Tohle je moc design. Wow. A jde se nahoru. Kde? Víte, tak tady je redstone. Tím. Já tady dělat vypínač, dole si to. A dobře, určitě leže. Jo, a funguje to, takže já už to jenom tu umím. Musím vidět, když jsem měl tu na mapu. To jsem se zastáhl. Jo, je to prostě tady dobře. No, jak si pěkně si všechny, co to je. Fakt pěkný. To se sežil, jo. To je to bedný. Je styl. Jo. S výhledem, jo. Pěkný výhled. Jo, tady jsem. Jako, tohle je můj jinký dům, jo. A jestli ví, jak je to udělání stejný bok, jo. Tohle je taky pěkný, když se můžeš sednout, jo. No a dnes mohem ke Kent Hunterovi domů. Tady musím že Kent má docela jako dobrý dům. Tak jako všichni lidi se budou všechno zaříkat, že to je ale tady se tím nic není. Je to závod a Grantr. A tohle? Tohle je skvělý. Chci, že se sne. Jo, a to je nahoře. Je celá redstone nová. Je to. Jak to vypadá? Když je to celý nahoře. Jo, to je něco jiný. Jo, redstone. A redstone lampy a je Peterovi. Redstone je Peter, tak je jo. Všechno to bude tak jdu až ty bážce, jo. Takže já tady řeknu. Tak já zakryju. Jo, by jako, já se nejde, že jsem jdu, že jo. Pojďme, ne. Ale pak tam jdu se nedá jít, protože ne páče už. Jo. Tohle jsem musel spojovat. I tady, protože ono je pořád sítě světa, to je jako bad idea. Jsem to dojdu. U a nebo. No. Tak jsem krásně. Víte, ten ray tracing si s tím umím dělat. A mi to nehoří. To je prostě krásný. Víte, něco pořád jsem musel, že já vyjdu. O, to je krásný zahod, jsem co fakt pěkný. No, Ken Hunter. Ten Hunterový dům. Ono, jak jí dělal tohle. Jo, on byl docela dobře. Takže jsem tak nějak se viděl. Jo, tam je to, tam musíte to nabrat ten stone, protože je to tak udělaný. Ale je to nabrat tak divně, jo, tak to je jako byl blok. Tak si myslím, že to opravdu sobě. Že jo. Bylo tak, že jako to jako to, že to pasuje. Takže jo.
Navždy jdu. Slovení elektrika je mnohem větší. No, tady jsou dokonal ty. Co ty? Ne, to se dokonal takové video, to je. To musí být. To bylo divný. To je pár dobře. Takže se to něco pěkně se ale já si myslím, že ne, to je taky. Já stříkám, musím takový muziku střechu, jo. A něco mám říkat, a já je ten. Ten je o něco větší, ale jako do komplet, jako komplet střechu to není, jo. Prostě je jak stodola, má takovouhle střechu. No a tady je vidět z toho, že jo. Tady to není vidět, tady to je všechno zakrytý. Komu to venku, že jo. Je. Ale já si říkám, já jsem lepší. Když mu to ani není. Já už nikdy jsem měl chybu, já to dělal oblok. Možná ty sobě se dá, když je to oblok. No. Když je to tady, tak můžeš něco to pod tím, to můžeš, ale je to tady a kdyby ten co tady, tak nemůžeš nic dát, což je smůla. Ale vždycky, i když je to pod takhle, tak můžeš něco třeba lampu, takového no, něco aby ne, možná ty potřebuješ blok. Kenan, jako Kenan má takovou temnější, no. Temnější, sílu. A ty mraky, jo. Rok není sice, no, až bude nějaký rok, kdy ten Mangel sešel a to pustím ještě o Revelation, a už bude na ETX Mods, že pomůžu ETXky, jo. Ta grafika bude ještě lepší. Starší mám Minecraft. Už si těším, co bude zase za nový shader v Minecraftu. Takže Minecraft tu má nová verze, tam zase nový shader. Nejdu budu dávat. Zajímavé to, no, a to je myslím nějak, jo. Solas, Sage, Shader. To je aspoň lepší. Jo, už mám tento skin. Náročný skin. Protože jsem má nevím YouTube. Ale každý viděl, že to jsem fakt já. Po, tak jasně. Mám ještě akadézii, kde můžu ještě to řídit. Jsem akarýze, ale to dřív bylo, jo, to dřív bylo, že jsem byl vlastně akarýzí s jako mojím technikem, ale teď mám už svůj vlastník, takže jo. Jak Grand Room, Skype, to je si se mnou více lidí, jo, šest. Dokonce lidí si sem sedne. Jo a si i když nám teda cítíme, ne? Tohle je jednoduchá věc. To se znovu čtyři lidi, jo. A i místa, jo, sedí si za stolem. Ale já jsem si spal jako chlapa, tak chlapou vody. A já jsem si říkal, že jako do něj ještě, do něj jenom jednu lampu, myslím, že a ten pomyslí, že je páčel, tak to si děl. A to na jeden, dva, tři, čtyři, na osm. Jo. A to, tady si to taky jako, tady si jsem čtyři, čtyři lidi, ale osm světel, takže.
Což je skvělý. Jo. Ale tohle je taky takový. A to sudiště a to je ještě něco je ještě. No to zase bylo super, protože jsou dvě pece. Někdy jsou samý pece, kaftingy a... No, to vlastně... Oj, ty on ty kuduku zážil, bude pěná. Mladý, no. To budu si udělat něco vlastní. Mi to nevyhovuje. Tady se můžu i dívat, tamhle ten dům. S tou jako střechou. Padá, ne, tam musí. Musela říct dědině. To ale nemají mít dědině biskupu hlavy, jo. Jo, to je vidět ten materiál. Let's do. Když jsem to znamená použil, jo. Pále Bohu tam chybí, protože jsem to všechno vyvadal. Nevím, no i tohle. I ten borel z toho. Já si vždycky budu diskriminit. Na Survival Games jsem tam dole byl, protože jediný kem. Hej, protože jediný kem neví, ale já už jsem tam dole nebyl. Je to za můž nebo tak nějak. To bylo ještě super, jo. Ale tohle, jo. To je ta celá konstrukce tohle stonu. Jo. Jak ten stojí jenom židů, tý páčce jenom tady. Je samozřejmě nic není. Dobře, ale vlastně je tady. Smyslně jo, tady tu. Tady, to končí. Jo, tak vlastně končí, že se šíří trochu vnitř. Takhle, tady. To bude až nahoru. Takže... Konstrukce je to velká. Víte, jak ono to ještě se jako, že takhle, že prostě to je dřevěný, že jo, no tady. Já bych tomu udělal až aspoň nějak jako spojený. Jo. Už budu si spojený. Ale to vlastně z tohohle dřeva. Pak jsem vezmu tohle. Jo, by bylo nějak spojený. Pak se s tím udělám malou stříčku, je to. Udělám velkou. A asi jo. No má stříčka, to je super. Zase se nám blok. To. No, a co mi tady vypadalo? Jo, tady to určitě sedí. Jo, to bylo divý, jako kdyby to bylo... Tak ono to mě vlastně elektřina, no. To jsou už ty šedý takový více jako popracovanější, že už jako i ty stepeky tomu no, vlastně. To, ty stepeky jsem se nevím, že stáhnu a užiju se na to Dčko. Ej disk, no jo. Jen co já to, ne? Ale myslím, že jako jenom 20, já. Takže já by to možná šlo, ale tady si dělají mapy z nich. A už to je jeden. Tak se bude dáváš, co? Po
Víc nedějíš asi za mě, že? By se měli. A kde se půlka mohla? Rozdíl těch míst. Ten by měl minulou chvíli, jo. No, to znamená i tady. Jo, slyšuj to tam mimo chvíli. Tak jo, Unes u dalšího já zatím. Čus. Tomorrow is so